Zdravím vás, drazí fanoušci, přátelé muziky a já nevím, jak bych vás všechny nazval. Každopádně já jsem si říkal, že ty videa, které jsem teď vkládal na YouTube písničku po písničce, že to je 2,5hodinový koncert. No a na to nikdo nemá čas, že jo, poslouchat tolik muziky, protože ten život už dneska ani nekráčí, ani nepádí, ani neběží, ale natvrdo letí, že jo. Takže jsem se rozhodl, že z toho koncertu udělám takovej malej videoreport. Sestříhal jsem ty songy a zradil za sebou, jak v tom koncertě proběhly. No a zároveň do úvodu bych vám chtěl ten klub představit, ten klub Double Bass. Tak jsem udělal takový krátký video, abyste viděli, jak to tam vypadá. No tak jestli máte chuť, tak já bych vás tam rád teď pozval. A pojďte se podívat. Mějte krásný den a hezký zážitek. Tak dnešní koncert Řetězová 7. Tak, příkré schody a příkré schody. No, vidíš to. No tady to je jak nějaký meditační místnost. Tady je total příprava už, ano. Total příprava na koncert, to je ono. Playlist. Playlist, vidíte to sami, playlist. Tak jo. Ano. No jo. A takhle vás uvidím, spíš neuvidím.
just one step away. Making money, living blind. It's time to change, leave it all behind. Where the night seems to night sky.
above me. I don't know, should I swim or should I fly? Caught in the midst of mystery, caught here between the sky and sea. But I am in your hands. Caught in the midst of mystery, caught here between the sky and sea. Oh.
my brain, driving me insane. Round and round, the same old tune. That is on the phone, you know your light alone. Turn that down and clean up your room. Sons and daughters, don't fall in hot water. Děkuji pěkně. Se uvidíme někde příště. Děkuji, že jste přišli. Potlesky pro vás. If you could only hear me say, I'm sorry.